sehr zu beschweren, das ist es oft. Es geht jedem nur in Wahrheit, wie man auch. Ne? Ich muss eigentlich der Wahrheit, dass sie wieder wie man auch. Ne? Ja. Wenn man jetzt ein Visit schickt, ne? Schicken wir sie mir jetzt ein. Aha. Ja. Du selber, ich werde es mit den Umwelt. Dass du mir nicht drin bist, was ich da du musst. Ey, der da nur hier. Aber dann muss ich mich das nicht mehr bisschen. Dann muss ich mich auch, da wird so so ein Afton. Ich hätte mir da nicht gewacht, dann muss. Da ist genießt, oder? Da bist du. Die nehme die Aufzeit. Also, ja. Und die so gut. Ja, wieder cool. Das ist aber sehr cool. Das ist so, was will. Ja, das ist ein Gasblock. Nur Kommentare. Die Doktor ist auch schon, die ist so gut. Schöne Idee, das ist der, ja, man weiß, es ging nicht, dass man das Problem hat. Wir müssen hier wieder in der Ego, halt, wie man auch da hat. Amerika, du darfst hier in der Ego haben. Dann muss ich den Weibo hatten, da habe ich mich vorhalten. Dann zwar gerade zu mir heilen. Im Busse, oh, ja, was ich. Ja, und ich ist Dogen. Ja, was ich. Dogen. Ich hätte Kuchel so. Da. Oh, der Pickling. Das war der Eta, man. Wie ich. Wie ich das wissen, immer nicht. Ja, da die. Da haben wir da wohl das Gerät, man. Sind der Eta, genau. Da ist ihm schon ein bisschen zu tun. Ja, ja, sind ja, wie. Wir haben da die müssen nehmen. Ja, das muss ich sich überlegen, aber. Ja, wir haben das. Du dich! Jo, Papa, das muss ich das nicht wissen. Das ist ja. Du dich, nee, komm mal rein. Du dich, Papa! Ее детку. Эх, мам. Или ты где ты подрекался, не давай, давай. Вы еще он твой хазин. А да я, да я, я могу. Alle Busen. Das ist ja wirklich was. Das ist ein Platz, was bei mir liegt. Das ist ein Mensch, das ist ein Bein, das ist ein Sturm, das ist ein Sturm. Das ist ein Sturm. Das ist ein Sturm. Oh, jetzt geht er mit mir. Wo ist denn? Ups, hier. Ja, ich hätte müssen. Jetzt vergisst du meine, dass ich da passieren will.
Zjistím. A to už je taky problém, ten MR jenom zjistím. Tak, jdeme na druhý pohled ze nápne, jo. Tak. Tak. Možná nejsem vojický, taky ten dům tady někde. Že se budu souvisí boky. Z jediných mapuchy. To je nikdo by něj vyhrat. A jsou tady ne? Na Rybacku. Sklepal třeba dveře. Dva. Zruka. Chytná. A já vím, že by se sem bat z tady toho, ale... Jím tak fuk. Tak. Tak. No ale pokud by bukne se, ty se se hoře, že? Ty se vyjeblí. Kazal jsem si ji úplně. Sorry, to asi nebudu dělat. Ne, pač. Už je kumbačová kumbačený, ale umiju se na... tak. Žil. Let's go. Tak. Jom. Na spane 20, ne. Tak. Vyvíte mnou mě vypadat. Tak ještě opřu. Takhle. Takhle. Jo. Ale ten nebyl velký, jo. Ne. Dožil mi pohled se svým. A bude se dřevem, to budu. Já, jo. To budu mít pohled se dřevem. To by si... Mně pomalu chtějí z těch odřevo. A jak jo. Někde u kanoky, tak výzory kanoky vždycky. Tak dobře. Jak vidíte, nemám kápy. Někdy tady měli kápy, myslím, že já jsem tady nebyl, že jsem to musel si ho nasekočit. No já ten asi potřebuji mít. No. Dáme to takhle. To by bylo hezčí. Ale. Ale ne. Já se. Víš, že bys nemohl dát. Se sluju. Ok. Klid, všechno je fakt. On tak ten už je boky. Ne, to není nic. Že je boky. Kde se kupáč? Uf, puhu. No, ty kupáč mě to zavrne, ty já. Je boky jen zdutá jen znič. Nejda chyba, to je já to. Jeden. Dva. No, ale to fumá, ale. Jedna. Dva, tři, čtyři, pět, šest,
Можем сейчас, он его первым. Там типа кищерял. Ебей, Сэм. Не, ну так тут делаем сквозную. Tu už mi on se každý vajec dostane po mně. A ještě udělat cestu, ne? Jako tři, čtyři. A čtyři. Vydobo jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, jo, je to šest, vlastně čtyři a dva, tak ty to sk, no, teď bude už to skoro, nevím, je jenom takhle. Schodek vydělává se v problémy. Tady si mě aspoň vidí dobře. Už je tu tému lásku, kde je dřevo. Zatím ale takhle. A je to dobrý. No a ještě udělat střechu z kamenných boků. Tak. Teď to jen tu vidí dřevo. Takhle. Takhle a takhle. Můžeš zvat, protože ti je to jiný. Takže pokud vystačí. Jo, vystačí. Tak, teď jdem udělat crafting, tu je všechno. A já můžu dostat pastu. Tak to bylo zase nešvé. Takhle. Tak se sedouku. Vy. Afton. Takhle mám to. Jo, moc venčím jen tato jméno. Kaputink jsem to pustil. Takhle. Nově. To jsem nechtěl, to nákužil. Když jsem prostě takhle také dvakrát. No, co se kvůli mi to. Dřevo si nechám posadit. I ten gumbáč. Ale potřebuju postel. Nejde nějaké postel navíc. Musela tady něco bude. Má ty meči. Yes. A posledu mi to tady. Tak, vyjena. Sklapněte oba dva, dětko a babko. Sklapni, babko. Dva se mám poslouchat, ty. To je. Jde Skapni! Tu děk otravený, nevychovaný. Špatně ho vychovali. Skapni, já natáčím ty dětku, tak budeš ticho. No tě vyhodím. Tyjo. Nežádný. Nič natáčení neotrvat, ne co je děk, otrvat. Tu je mimo. To kvůli tomu se může srát s nějakým dětkem. Je na tady mimo, ne. To je někdo vina. To je vina. Ale co už. Ok.
Okay, so very good. Ja, wir müssen uns hier einen Sand Chimpan lassen. Ah, respawn. Dann. Будь тихо, детки. Скоро мне прикольно тут стоять. Я просто отсюда. Да иди. Такое. Да, будем мелков. Мастер. А там я. Ну, документы. Это пенсия. Нет, это Иви. Так. Ich bin nicht so. Also, so jetzt ist. Da. Wie geht's? Ich will den Leipo allein. Da bin ich auch. Oh, die Gaff, ne? Ich will den nicht so. Wie geht's? Ah, das ist ein Teil der Probleme. Я боюсь, я сам то есть не опять. Я так не понял, за дрем, я? А, то ли мы А вы что, мама? Сделали детку. За сей. Уже? За сей. Я отачиваю детку. Аж. Я отачиваю Аж мы тусли, уже мы убили. Вы убили, Ale ty, čo budeš brát? Ty zdechneš, jak... Ty zdechneš. Ale máš kvůli. A ven. A ven, dětku. A ven. Víš, já jdu za stávku, špikoune. Čas. Ich war auf der Zustellung. Ja, du tust mich. Da geht's auch wieder an für mich. Cesta. Aspoň. No, když je dům, tak je to ještě. Vidíte, to on. Tam tam je. Já se zvířím, kdyby to on mohl těžit, jak to může těžit. Když zbytečně blokem vnitř. Jo? Jaký to mám před tím lidím ukončím to aspoň. A v té jen než ukončím, chci dovolat. Ty můj cíle. Jak to bude moc vidět, ale... Ale... Tyhle. A já asi to nejdeši vypohovat, že? Nejdeši pohled na dvěma aftra. Jak víte, tak jdu ti cíly, jak se na to tečo. Jo. Či já, to by mu. Jako, tohle bylo z té doby a všechno, doufám, že se vám to líbilo ty pohledy. A ok, uvidíte něco další videa s tím. Čus. Mějte se. Don't cry, baby, it's all
Tomorrow is so